Krásné ráno, je úterý 5. února a máme pro vás první ranní televizní noviny. Vítejte. Bývalý poslanec Petr Wolf se skrývá v Dominikánské republice. I s takovou verzí podle informací televize Nova teď pracují policisté. Exposlance Wolfa poslal soud na 6 let za mříže kvůli zneužití státní dotace. Petr Wolf. Věk 52 let. Povolání bývalý poslanec. Prohřešek zneužití státních dotací. Trest 6 let ve vězení a pokuta 6 milionů korun. Už dávno měl být ale za mřížemi, tam ale není. Toto jsou unikátní záběry, kdy po něm pátrali policisté minulý týden přímo v jeho bytě na Ostravsku. Prověřujeme veškeré možné adresy, kde by se mohl jmenovaný držovat a nic víc vám k tomu nemůžu říct. Zatím jste ho teda nedopadli. No, kdyby dopadli, tak to víte. A najít ho zřejmě nebude vůbec snadné. Podle našich informací totiž vyměnil možnost pobývat ve vězenské cele za Azurové moře a bílé pláže Dominikánské republiky. Záleží na vnitrostátní úpravě Dominikánské republiky. Může vydávat osoby pouze na základě mezinárodní smlouvy, nikoli bez smlouvy. A právě dvoustrannou smlouvu Česká republika s Dominikánskou nemá, proto se v Karibiku cítí zločinci z Česka jako ryby ve vodě a ulovit je není snadné. Exotický ráj nemusí být útočištěm jen Wolfa. Před spravedlností se tady podle spekulací ukrývá třeba i lupič století František Procházka, odsouzený za krádež v bezpečnostní agentuře G4S, ve které před 5 lety ukradl přes 500 000 000 korun. A karibské slunce si užíval i podnikatel Miloslav Votava, stíhaný pro 60-milionový podvod, nebo člen Berdychova gengu František Hein. Ty ale speciální jednotka policistů spolu s dalšími 5 zločinci loni na podzim nakonec ulovila a konečně poslala za mříže. S nožem v ruce si přišel neznámý mladík pro dopolední tržbu do obchodu na pražském Žižkově. Prodavačce, která držela v náručí své dítě, vyhrožoval smrtí. Z kasy následně vybral několik tisíc korun a podařilo se mu utéct. Kamerám ale neunikl. 2000. Za takovou částku byl lupič ochotný riskovat svobodu. Ze záznamu je patrné, že se k přepadení dlouho odhodlával. Několik minut přešlapoval venku a čekal na vhodný okamžik. Prázdný obchod. Zjistil, že nikdo tam nevešel, tak pokusíte vytáhnout nůž. A přiblížil ke prodávce. Žena držela při přepadení v náručí své dítě a nemohla nijak zareagovat. Několik vteřin s ním už rozmlouval, potom sáhl sám do kasy pro peníze. Pachatele vyrušil vstup další zákaznice. V tu chvíli se prodavačka začala bránit pomocí této násady. Ještě v obchodě se do lupiče pustila a začala ho dřevěnou násadou mlátit mezi regály. Vyběhla za ním dokonce i na ulici. Tam už ale pachateli nestačila. Pomůže teď pátrá policie, která zajistila na místě činu několik stop. Lupič si počínal dost amatérsky a na kamerovém záznamu je zachycen na i jeho tvář. Výrazná byla taky bunda. Lze se domnívat, že tuto bundu měl na sobě i v době před tímto přepadením a občané by ho mohli podle této bundy poznat. Pachatel je zhruba 20 let a měří asi 175 cm. V době přepadení měl dioptrické brýle a hovořil česky bez přízvuku. V případě dopadení hrozí tomuto neznámému mladíkovi až 10letý trest odnětí svobody. I když z penězi utekl, bude asi ještě chvíli vzpomínat na obušku z pytle ven, kterému prodavačka předvedla. Martin Holek, televize Nova. Za justiční omyl 4 880 000 korun odškodného. Tolik vysoudil na státu Jan Šafránek, který si v roce 1993 odseděl rok za znásilnění, kterého se nedopustil. Sám poškozený žádal 35 milionů korun. Šafránek se při výslechu před 20 lety přiznal, pak ale trval na tom, že ho policie k výpovědi přinutila. Když v roce 2006 vyšetřovatelé vypátrali skutečného pachatele znásilnění, byl Šafránek v obnoveném řízení osvobozen. Za loňskou nehodu na Matějské pouti mohou svá řeči, tak zní závěr téměř ročního policejního vyšetřování. Tehdy se v březnu pod dvěma ženami utrhl ocelový rám kolotoče. Ženy utrpěly střední a lehká zranění. Městský soud v Praze otevřel případ amerického metalového zpěváka Randyho Blighta. Obžaloba ho viní, že na pražském koncertu schodil svého fanouška z pódia, ten pak zemřel na vnitřní zranění. Blight dodržel slib soudci a k soudu ze Spojených států skutečně přiletěl. Víte, na jaké peníze máte nárok při nemoci z povolání či pracovním úraze? Poradíme vám na webu tn.cz. Žalobci se nebudou zabývat trestním oznámením na trojici rebelujících poslanců a premiéra Petra Nečase. To podal advokát a bývalý detektiv protikorupční policie Václav Láska. Více informací má už kolegyně Eliška Jandová. Eliško, proč se žalobci odmítli kauzou zabývat? Dobré ráno. O korupci prý nejde. Podle advokáta Lásky se trojice rebelů z ODS, Petr Tluchoř, Marek Schneider a Ivan Fuksa nechali uplatit
od Petra Nečase vhodnými místy. Výměnou za to, že složí poslanecký mandát a umožní tak, aby poslanecká sněmovna schválila daňový balíček. O zamítnutí trestního oznámení informoval advokát na sociální síti s tím, že chce nechat rozhodnutí státního zastupitelství pro Prahu 1 přezkoumat u jejich šéfů, tedy na městském či dokonce vrchním zastupitelství. A pojďme do zahraničí. Už 8. den drží bývalý americký voják ve svém podzemním bunkru 5letého chlapce. Policie s únoscem komunikuje a podle všeho je chlapec v pořádku. Lidé z Midland City se včera naposledy rozloučili s řidičem školního autobusu. Ten za svou snahu zachránit děti před únoscem zaplatil životem. Už týden se obyvatelé města ptají na jedinou věc. Jestli své 6. narozeniny, které má oslavit za pár dnů, stráví Ethan zavřený v podzemní kopce. Situace je o to vážnější, že chlapec trpí určitou formou autismu a od svého okolí potřebuje úzkostlivé dodržování rituálů. Nikdy se tady nic takového nestalo. Můžeme se jen modlit, aby to dobře dopadlo. Motiv únosce Jimmyho Lee Dykes se zůstává neznámý. Policie ale dovolila, aby přes plastovou trubku poslala Ethanovi do bunkru o ploše 180 na 240 cm jeho červeného angličáka, omalovánky, oblíbené smažené brambůrky a především léky. Policie věří, že únosce má u sebe televizi a sleduje vše, co se venku děje. Stará se o něj, to je velmi důležité, chci mu za to poděkovat. Lidé ve městě poslali 65-letému vietnamskému veteránovi jasný vzkaz. Rozvěsili letáky, kde ho prosí o Ethanovo propuštění. Určitě nelze čekat, že by bez hlavě tam vleteli. Dochází ke studiu osobnosti toho člověka. Bojoval ve Vietnamu, tak na něj mohou být nějaké záznamy na ministerstvu obrany. 66-letý řidič Charles Poland, který bývalému vojákovi zabránil v únosu dalších dětí, se mezitím stal místním hrdinou. Na jeho pohřbu se sešlo na 500 lidí. Jan Veselka, Televize Nova. 56-letý pedofil Mark Dittrou požádal soud o předčasné propuštění z vězení. Proti tomu v ulicích protestovali desítky lidí. Soud rozhodne za 2 týdny. Očekává se však, že žádosti nevyhoví. Dittrou žádá, aby si zbytek trestu mohl odpykat v domácím vězení. Soud ho za mříže poslal v roce 2004 na doživotí za únos, věznění a sexuální zneužívání 6 dívek. 4 jeho trýznění nepřežili. Uměleckého ředitele moskevského baletu Sergeje Filina lékaři propustili z nemocnice. Před téměř 3 týdny na něj zaútočil neznámý muž a polil mu obličej kyselinou. Filin podle doktorů alespoň částečně uvidí na obě oči. Kanárské ostrovy zaplavily stovky psů v bizarních kostýmech. Ve městě Las Palmas se totiž uskutečnil každoroční psí karneval. Zúčastnilo se ho na 4000 milovníků nejlepších přátel člověka. Jako nejlepší kostým zvolili benátskou variaci zlatého retrievera jménem Thor. No a teď se podíváme do Prahy na hodně zajímavý projekt, který mají na svědomí mladí studenti. No a mezi námi jsou hosté, je jich hodně, tak abych to stíhal. Ondřej Boháč za Prahu, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré pak ráno. Je tady pan profesor Tomáš Schönberger, dobré ráno. Dobré ráno. A také studentka Miroslava Padruňková, dobré ráno. Krásné dobré ráno, tak vítejte u nás. Pojďme si představit projekt, o který právě teď jde. Zítra začíná výstava v budově Pražského magistrátu a vystaví se práce studentů ČVUT stavební fakulty. Jaké práce? Co si máme pod tím představit? Tak asi začnu já. Určitě. Tak jsou to práce studentů 6. ročníku z katedry architektury, to je studijní program architektura a stavitelství. A jsou to práce, které se zabývají velkým pražským brownfieldem nebo železničním brownfieldem, nádražím nebo bývalým nádražím, územím bývalého nádraží Bubny. A je to území, které má v řádech desítkách hektarů a které je vlastně vymezeno ulicemi Bubenská, Argentinská a mezi stanicemi metra Vltavská a Holešovice. To bylo zadání úkolu, že byste to chtěli přetvořit. A my vždycky pro studenty vybíráme nějakou zajímavou lokalitu, která má ještě něco navíc. A tady navíc jsou ty industriální stopy, to znamená koleje, zbytky budov, které jsou opěrnými body o tom pro ten návrh. Pro mimo pražské, proč se tomu věnuje taková pozornost na tomuto místu? Čím je zvláštní a co bylo tím zadáním? Jako zachovat tyto budovy? Tak těch budov tam moc není. Jsou tam vlastně veliký dílny, bývaly budovy těch dvou nádraží a vodárna. A zajímavé je to, že to je uprostřed města, nevyužívaná lokalita, která má obrovský potenciál a je právě zajímavá tím místem i těmi stopami, které tam jsou. Návrhy určitě stojí za to, jak se na to dívá Praha. Myslíte si, že bude možné něco potom realizovat?
No tak ono to je minimálně dobrá inspirace pro Prahu. A ten veliký posun nastává v tom, že pan náměstek Tomáš Hudeček, který má gesci územní plánování, tak teď po vlastně docela dlouhé době, minimálně 10 letech, dává hodně slyšet hlasu odborníků, respektuje je, nechá, jako říká si o něj, to znamená to poté, ono to vypadá jako normální věc přirozená, že chceme slyšet hlas odborníků, ale to po té éře minulé je skutečně revoluce v Praze, takže po té Kolibříkovské můžeme říct. Tak odborníci zatím mladí, tak jak to vidíte vy, co jste tam vlastně vytvořili? Tak my jsme se snažili vytvořit fungující městskou část doplnění, protože vlastně tam tímhle s tím naším územím je přetržená kontinuita vlastně na Praze 7 mezi tou Letenskou a Holešovickou částí. Mm. Takže jsme se to snažili nějakým způsobem propojit a na rozdíl třeba možná od developerů nebo takhle jsme dbali tak, jako aby to opravdu fungovalo. Aby tam byly třeba i ty méně výdělečné funkce, sportovní aktivity, kulturní vyžití a podobně. Takže aby vlastně ta část města žila i ve dne, i v noci, nejenom aby to bylo nějaký administrativní centrum. Takže tam bude tak jako od každého něco. Přesně tak. Jak jste spokojený s prací studentů? No, musím říct, že letos jsme byli spokojeni docela. Ono to souvisí snad, doufám, trochu s tím, že to studenty baví právě takovýhle práce a že jsou, nechci říct objevný, ale že tím, že nejsou zatížený, řekl bych, nějakými jinými vlivy, než jenom teda tím odborným nebo architektonickým pohledem, tak se tam i objeví řada nových nápadů, které možná ne, že by jako vedly k tomu změně názoru na to území, ale můžou posunout ten názor do nějaké části nebo do nějaké situace, která předtím vůbec nebyla na stole. Jako třeba v těch návrzích jsme velmi často využívali i nábřeží, který dneska je odříznutý vlastně poměrně významnou komunikací, tak jsme se snažili právě ten život toho města přitáhnout až na hranici, až k Vltavě, protože to je jižní nábřeží, kde můžou být i nějaký pláže v uvozovkách nebo posezení u vody a dneska tam je výkonná komunikace, takže jsme i tyto věci se snažili tam dokončit, ale byli jsme spokojeni. My jsme říkali, že zítra bude otevřena výstava, tak co na té výstavě všechno uvidíme? A můžeme přijít se podívat? No určitě jste vítaní a zvaní, přijďte se podívat. Ta výstava poběží zhruba do 15. března a co tam uvidíte, to asi lépe řeknou autoři výstavy. Tak je tam vystaveno 14 studentských projektů, které jsou prezentovány na panelech, takže tam je celkem asi 28 výstavních panelů. Bude tam 7 modelů a můžete se na té výstavě můžete porovnat vlastně ty návrhy i z hlediska toho dnešního stavu, že uvidíte, jak vlastně dnes to vypadá, co by tam teoreticky mohlo být. Poznáme ten tvůj návrh? Je něčím specifický? Ty pláže asi ne. Tak to zpracovával zrovna tohleto území můj kolega. A myslím si, že velmi zajímavě a objevně. Já jsem měla trošičku jinou část toho území na starosti. A oni se ty projekty od sebe poměrně výrazně liší, takže si myslím, že to je zajímavý pohled, jak se kdo na to díval, co komu přišlo důležité a podobně. Děkujeme. Dobře, tak prozatím moc krát děkujeme. My se přesuneme na další rozhovor, který se bude týkat našeho zraku. S námi je tady primářka oční kliniky, paní doktorka Lucie Valašová. Dobré ráno. Dobré ráno. A zjistíme, jak vypadá takové kompletní vyšetření zraku, protože je to strašně důležité, aby jsme se správně starali o své oči, že ano, paní doktorko? Ano. Vy prý přes naše oči dokážete odhalit skryté nemoci. Je to možné? No, někdy je to tak. Vy máte v pořádku. U nás je známa iris diagnostika, to ale my neděláme, to je čínská medicína. Nicméně klasická medicína západní, kromě duhovky, určuje nemoci celkové, celého těla, vlastně ze všech tkání, z víček, z čočky, z duhovky a z očního pozadí, čili ze všech těchto věcí. K nám často lidé přicházejí na vyšetření pro dioptrické vady nebo pro šedý zákal, které u nás odstraňujeme. A my jim jako náhodně zjistíme nějaký nález, který vede k tomu, že se jim udělá celková diagnóza choroby kloubního aparátu, nádoru, vysokého krevního tlaku a podobně.
Když nám třeba pravidelně stoupají dioptrie, tak není to tím, že se hodně díváme do počítače a že náš zrak slábne, ale je to tím, že můžeme tam mít někde v sobě i závažnější onemocnění. Změny dioptrií výjimečně můžou způsobit i celkové choroby, například cukrovka, která změní celkové množství cukru nejen v krvi, ale i v očních tkáních. A tím, jak se mění cukr, tak se mění dioptrické schopnosti oka, čili ten člověk dojde k lékaři, jeden den má dioptrie, lékař mu předepíše brýle a on za dva dny nebo za den má jiné dioptrie, tak znova se to vyšetří a tím se vlastně může přijít na to, že když se zjistí, když se ten pacient pošle na vyšetření krve, takže se mu může zjistit cukrovka. Jestli tomu dobře rozumím, tak většinou je to ten druhotný efekt, že k vám jde někdo právě na takovéto vyšetření a vy zjistíte třeba některé věci. Může k vám přijít i člověk, který by chtěl jenom tu prohlídku těch jiných onemocnění? No, samozřejmě, je to vhodné i pro pacienty, kteří samozřejmě u mladších pacientů je menší pravděpodobnost, že budou mít nějakou celkovou chorobu, u starších lidí je vyšší pravděpodobnost. A my u toho vyšetření očního pozadí skutečně dokážeme leco zjistit, hlavně u lidí, kteří mají krevní tlak nebo cukrovku, nemusí o tom vědět, my tam najdeme choroby. Jak probíhá takové kompletní vyšetření zraku? Kompletní vyšetření probíhá tak, že nejdřív pacient má vyšetřenou zrakovou ostrost a dioptrie. Takže co známe klasicky, zakryjeme si jedno oko. ABCD. Ano, přesně tak. A díváme se na písmenka. Ano, má samozřejmě mít různá přístrojová vyšetření. Dále se měří oční tlak. To je velice důležitá veličina, která může určovat zjištění zeleného zákalu neboli glaukomu, což je choroba zcela skrytá, kterou pacient nevnímá. Nevnímá její příznaky, až dokud vlastně není velmi závažné postižení. Čili prevence toho zjistit zelený zákal touto metodou je velmi důležitá a to se zjistí jenom při očním vyšetření u lékaře. To třeba optik neudělá. A ten se měří jak? Ten se měří vlastně kontaktně anebo takovým vzduchovým sloupcem. Je to vyšetření, které trvá několik vteřin v oční ambulanci. Dále další důležitá součást toho vyšetření je měření slzného filmu. To můžu tady předvést takové. Tady takové jednoduché měření, kdy se vlastně papírky vloží do spojivek očních a měří se slzivost. Ta nám může určovat, zjišťovat hormonální změny. Mm-hmm. Hlavně u žen třeba v období menopauzy, kdy dochází ke snížení slzivosti, tak může dělat tyto problémy. A posledním nejdůležitějším základní částí toho základním vyšetřením je vyšetření očního pozadí. Při každém očním vyšetření, ať je to před operací dioptrií nebo šedého zákalu, nebo při obyčejném jenom klasickém vyšetření, když pacient chce jen vyšetřit, tak se musí rozšířit zornička kapkami, což trvá 30-40 minut, a pak pečlivě vyšetřit oční pozadí. Protože na tom očním pozadí právě nejčastěji bývají ty skryté choroby, skryté vady, tam můžou být změny od vysokého krevního tlaku, od cukrovky, ale mohou tam být třeba i skryté oční vady, třeba trhliny v sítnici, které když se neodhalí, tak vedou k odchlípení sítnice a k trvalému poškození zraku, které už může být nevratné. Když se toto vyšetří, tak se laserem ošetří ty trhliny. Oni se jakoby spečou a ta sítnice se tím zachrání. Čili to je důležité i třeba před těmi operacemi, pokud se toto vyšetření opomine, tak se může přehlídnout i takováto důležitá nebezpečná věc. Zajímavý pohled. Tak pokud máte konkrétní dotaz, tak se můžete samozřejmě zeptat na našem chatu nova.cz/snídaně. Počítač je připravený. A paní doktorka bude odpovídat celou hodinku. Krásné ráno, bylo 6:30, vítejte u ranních televizních novin. Jsme rádi, že vstáváte s námi. A začínáme aktuální zprávou ze zahraničí. Dramatický příběh únosu 5letého chlapce v americkém státě Alabama se téměř po týdnu dočkal rozuzlení. Únosce Jimmy Lee Dykes zemřel v pondělí při akci policistů, kteří vnikli do podzemního úkrytu, kde dítě držel. Chlapce se podařilo policistům osvobodit. Dykes unesl dítě ze školního autobusu minulé úterý. Přitom zabil řidiče, který se školáky snažil chránit. S uneseným chlapcem pachatel nakládal jako s rukojmím. Policisté proto začali s mužem vyjednávat. Motiv jeho činu byl ale do poslední chvíle zahalen tajemstvím. Zlínský soud se zabýval metylalkoholovou kauzou. Rozhodoval o prodloužení vazby na Miroslava a Michala Kleslovi. Ti pracovali jako řidiči jedné likérky na střední Moravě. Podle všeho využili kontaktů a do oběhu dali asi 2300 litrů závadného alkoholu. Ve vazbě zůstávají i tři muži z takzvané lihové mafie.
Kauza jedovatého alkoholu vypukla loni v září. Od té doby si metylalkoholový koktejl připsal na konto už 40 obětí. Desítky lidí skončily s otravou v nemocnicích, mnozí oslepli, další mají jinak zničené zdraví. O dvou ze šesti hlavních organizátorů tohoto smrtelného biznisu rozhodoval zlínský soud. Měli zprostředkovat obchod přibližně 2300 litrů toxického alkoholu. Kvůli ním umírali lidé hlavně na Havířovsku. Oba proto zůstávají ve vazbě. Jsou stíháni pro zvlášť závažný zločin obecného ohrožení ve třetím odstavci, kde jim hrozí trest 12 až 20 let, eventuálně trest výjimečný. Zpět do vazební věznice odjel i Radek Březina, nekorunovaný šéf lihové mafie. Ten sice nemá prsty v metylalkoholové kauze, ve velkém ale kšeftoval s lihem. Sklady měl třeba na Vysočině nebo ve Valašském Meziříčí. Březinu zadrželi policisté až poté, co ho objevili schovaného v pilinách. Vazbu soud prodloužil i Robertu Sedlaříkovi, majiteli nelegální skladu závadného alkoholu ve Zlíně. I po něm se na čas po vypuknutí aféry slehla zem. On se schovával z obavy s tím, že mu byl dodán závadný alkohol s metanolem a měl strach o svoji rodinu a sám o sebe. Všichni tito obvinění muži se před zlínský soud zase vrátí. Kauza závadného a pančovaného alkoholu by se tu měla řešit zhruba za půl roku. Petr Zapletal, televize Nova Zlín. Audit na energetickém regulačním úřadu ukázal, že jeho bývalí úředníci nejspíš protizákonně stanovili neúměrně vysoké výkupní ceny fotovoltaické elektřiny. Stát tak kvůli tomu přišel až o desítky miliard korun. A víc jsme proto za elektřinu zaplatili my všichni. Podrobnosti má reportérka Eliška Jandová. Dobré ráno. Podle předsedkyně úřadu Aleny Vitáskové k tomu docházelo dlouhých 7 let, tedy až do roku 2011. O tom, jak velká skupina úředníků to byla, zatím nechce říct nikdo nic bližšího. Důležité ale je, že podle předsedkyně už když audit zadávala, odpovědní úředníci spolupráci s auditorskou firmou sabotovali. A bylo tak zřejmé, že tam asi nebude vše v úplném pořádku. To se ale také později potvrdilo. Audit ukázal, že úředníci výkupní ceny stanovili nad rámec zákona, tedy ve prospěch majitelů fotovoltaických elektráren. Ale ve skutečnosti jsme na to doplatili my, tedy zákazníci, protože jsme za elektřinu z obnovitelných zdrojů platili víc. Kdo teď bude státu peníze vracet, jisté není. Trestní oznámení musí zareagovat nejdříve na státní zastupitelství a pak až by mohlo případně dojít k soudu. Dálniční známky na rok 2013 jsou na řadě míst nedostatkovým zbožím. Naštvaní řidiči je po celé republice schánějí marně. Ty roční nebyly k sehnání ani na čerpacích stanicích, ani na poště. Ministerstvo dopravy sice tvrdí, že známek je dost, ale přiznalo, že vázne jejich distribuce. Tato situace se přitom opakuje už několik let po sobě. Olomoučtí policisté pátrají po dvou luxusních vozech Audi A6 Allroad Quattro, které během předváděcích jízd ukradl 32-letý muž z Frýdecka Místecka. Zloděje už se kriminalistům podařilo vypátrat. Vozy stříbrné a světlehnědé barvy v ceně skoro 1 200 000 korun, ale zmizely beze stopy. Muniční sklad si udělal ze svého zahradního domku 32-letý muž z Pardubic. Bez jakéhokoliv zabezpečení tam měl samopal, desítky nábojů, dělostřeleckou munici a ruční granát. Za nedovolené ozbrojování mu hrozí až 5leté vězení. Víte, na jaké peníze máte nárok při nemoci z povolání či pracovním úraze? Poradíme vám na webu TN.cz. Česká justice rozplétá případ, se kterým se pravděpodobně nesetkala. Bývalý policista se prokazoval falešným maturitním vysvědčením, které potřeboval, aby mohl nastoupit do služebního poměru. Na vše se přišlo až po 15 letech a teď zřejmě bude vracet veškerou mzdu, kterou za ty roky dostal. 15 let v policejní uniformě bez potřebného maturitního vysvědčení, respektive s potřebným, ale falešným. Karel Čada to díky němu dopracoval až na jednoho z velitelů u zásahové jednotky. Když se rozhodl po letech svléct uniformu a jít do civilu, anonym ho udal a upozornil na to, že Čadovo vysvědčení z gymnázia v Podbořenech je falešné. Zaměstnavatele tím uvedl v omyl a tudíž mzdu a další finanční náležitosti pobíral neoprávněně. V průběhu toho prověřování byla ta celková škoda takového rozsahu, že v podstatě přesáhla až 5 milionů korun českých. Je do toho zahrnuto nejen služební příjem, kázeňské odměny, ošatné, ale i výsluhový příspěvek. V roce 1996 měl Karel Čada velký sen o uniformě a práci u policie. A falešné vysvědčení mu pomohlo. Teď jezdí s traktorem u správy Národního parku Šumava na Modravě. Za podvod a padělání vysvědčení mu hrozí až 10 let za mřížemi. Policie po něm navíc bude chtít i zpátky všechny peníze. Martin Štěrba, televize Nova.
Záchrana netopírů se stala novým posláním pana Michala Klimsy z Nového Města pod Smrkem. Stačila jedna reportáž a v regionu je z něj vyhlášený netopíří táta. A nejen podle ochranářů se jedná o velmi záslužnou práci. Pana Klimsu z Nového Města pod Smrkem teď lidé volají k záchraně každého nalezeného netopíra. Ať se má dobře, no a nic jiného si nepřeju. Mně přijde jako krasavec, protože tomu můžete dát pusinku a všechno, prostě roztomě loučky. Teď zachraňoval druh, který předtím ještě nikdy neviděl. Objevila ho sousedka na balkóně v tašce s usušenými kaštany pro zvěř. Jdu proto a koukám, říkám, ježiš, co to tam je a tam byl. Spí hodiny na mý dlani, takže musím být opatrný, aby ho nezamáčk. U pana Klimsy dostal napít a pak putoval k odborníkům. Ti v něm okamžitě poznali roční mládě vzácného netopíra pestrého. Je teda velice pohublej, vyzáblej. Ten, kdyby zůstal ve volný přírodě, určitě by se mu nepřežil. Netopíry lidé objevují častěji. Může za to necitlivý přístup při zateplování paneláků. Z Nového Města pod Smrkem Ivan Berka, Televize Nova. Petici proti odstoupení španělského premiéra Mariana Rajoye už podepsalo na 850 tisíc jeho krajanů. Rajoy je podezřelý z braní úplatků, jakékoliv pochybení ale vehementně popírá. Dokumenty, které mají španělského premiéra usvědčovat z korupce, zveřejnil tamnější tisk. Podle nich měl Rajoy tajně dostat od roku 1999 do roku 2008 od stavebních společností v přepočtu okolo 50 milionů korun. Londýnský Scotland Yard měl podle britských médií krást totožnost mrtvých dětí. Jména a falešné dokumenty pak používali tajní agenti. Rodiče 8 desítek zesnulých dětí o ničem nevěděli. Agenti vystupovali pod falešnou identitou i několik let. Italská společnost Alitalia přemalovala letadlo, které během víkendu silo při přistávacím manévru z runwaye na letišti v Římě. Letadlo patří rumunským aerolinkám Carpathia, ale na trupu mělo barvy a znaky svého starého majitele, právě společnosti Alitalia. Ta chce přemalováním vyjádřit, že s nehodou nemá nic společného. Během havárie se zranilo 16 lidí. Dáváte si snídaní snovu a teď se podíváme na pražské letiště Václava Havla, které má několik novinek a přišel nám je představit osobně pan inženýr Libor Kulcvajr. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Libore, tak na čem teď pracujete? Tak letiště se snaží být centrem inovací. Vedle toho svého běžného provozu se zde vyvíjejí nové technologie, které mají pomoci nejenom našemu letišti, ale také jakýmkoliv dalším. Chceme být takovou tou technologickou špičkou, jenom možná pro připomenutí těm mladším, starší to znají, kdysi dávno byla naše země prakticky technologickou špičkou celého světa a bylo by dobré se na tuto pozici zase jednou vrátit. V letectví se to trošku daří, české firmy, které vyvíjí technologie pro letiště, tak jsou po světě poměrně dost úspěšné, snažíme se jim pomoct tím, že pokud máme nějaký nový nápad, který je užitečný pro pozemní provoz, anebo si aspoň myslíme, že bude užitečný, tak jim předáváme, dělíme se o to, nebo firmy sami chodí a ptají se, čím můžou přispět, co mají pro letiště vyvíjet. Takže touto cestou spolupracujeme s průmyslem. Vy jste získali mezinárodní ocenění za nový systém. O co se přesně jedná? Tak je to taková speciální navigace. Navigace mimo jiné i proto, že naše země se stala zemí satelitních navigací. Nově tu sídlí organizace, která se stará o evropský projekt Galileo. Čili je i logické, že se v České republice mají vyvíjet tyto nové technologie. Toto je vlastně prototyp. To mi přijde jako klasická navigace, jenom trošku větší. Je to velmi podobná záležitost, kterou znáte z vašeho vozidla. Je to navigace pro auta, která se pohybují po letišti, mezi letadly, protože na drahách. Tam jsou samozřejmě letadla, jejich význam je zde jasný. Vedle toho se zde pohybuje i celá řada vozidel, které zde mají. A jaký je jejich význam? Ty tady mají funkci údržby, kontroly nebo případně provádí nějaký zásah, když je potřeba. Čili tento kombinovaný provoz letadel s vozidly, ten je potřeba opravdu dobře zabezpečit, protože srážka letadla s vozidlem, ta by mohla skončit skutečnou katastrofou. Co vlastně řidiči na letišti, je to takový zvláštní, vidí na svých navigacích a co vlastně je naviguje?
Tak navigace má vždycky funkci úplně stejnou, je to ta, kterou znáte. Je zde mapa, i když v prvních navigacích v těch 90. letech, když se začínalo, tak je zajímavé, že navigace žádné mapy neměly. K tomu se můžeme když tak potom ještě dostat. A teď vidíme na obrazovce přesně tu navigaci z vašeho technického vozu přímo na letišti. Ano, takhle to vypadá přímo na letišti. Je to tedy mapa letiště, na které vidíte svoji polohu, vidíte, kde jste, a potom začíná celá škála těch speciálních letištních funkcí, které to vylepšují a které z toho dělají ten inovativní systém. Jen pro představu, jak je to letiště velké, aby jsme věděli, že je potřeba ta navigace? Tak potřeba skutečně je. Dráha je dlouhá zhruba 4 km, dráhy jsou tady 3, obvod letiště je na celých 25 km. Ve chvíli, kdy je zhoršené počasí, tak řidiči mají práci trošku znesnadněnou tím, že plochy betonu jsou široké, jsou dlouhé, křižovatky jsou veliké a i ti zkušení přiznají, že se může stát situace, kdy při své jízdě znejistí o tom, kde jsou. Proto právě navigace, která je potom ještě vylepšená o bezdrátový přenos dat velmi rychlou sítí, je napojená na radarové systémy, takže ta navigace vidí nejenom to vlastní vozidlo, ale veškerá letadla a vozidla, které se aktuálně pohybují po letišti. Takže tím pádem nedojde ke střetu letadla s vozidlem, protože vy to máte všechno v systému a ten systém vás varuje. Navigace samozřejmě sama o sobě žádnému střetu nezabrání, informuje řidiče o tom, kde se nacházejí letadla a jakým místům je třeba buď se vyhnout nebo dát zvýšenou pozornost. Je toto zatím unikát na světě, používáme to jenom my a bude i v jiných destinacích, v jiných letištích? Tak já jsem o tom bytostně přesvědčen, protože my jsme začínali vyvíjet zhruba před 6 lety. Kdy to byl nápad, který vzešel z toho, co se vyvíjí pro letadla. Začali jsme pracovat na tom, aby řidiči vozidel měli stejné informace a stejnou úroveň zabezpečení. A v průběhu vývoje se najednou o systémech tohoto typu začalo psát jako o budoucnosti pro letectví, v čemž jsme najednou viděli obrovskou výhodu, protože už jsme pracovali na něčem, co se ostatním teprve rodí v hlavách. A ta konkurenční výhoda je dneska poměrně jasná. Ta budoucnost přichází a Česká republika má systém, který už je hotový a který je připravený k používání. Vůbec nic nebrání tomu, aby se brzo začal rozšiřovat po všech letištích, minimálně po Evropě. No, skvělá práce, děkujeme moc. No, možná by bylo lepší zůstat na horách, protože když vyjedete autem na silnici, tak silnice jsou teď v zimě plné děr. A co dělat v případě, když autem najedete do některé z děr a auto si poroucháte, to nám prozradí náš další host, advokát Kolja Kubíček. Dobré ráno. Dobré ráno. Nejdřív obecně, co máme dělat ve smyslu, máme se na to vykašlat, anebo skutečně se pídit potom, jestli máme po někom chtít náhradu? Máme šanci vůbec v České republice? Má jistě. Pídit je vždycky lepší, než se na to vykašlat. Kdy je možno se domnívat, že bych mohl nějakou náhradu získat? Pokud tedy se jednalo o náhlou závadu, náhlou nesíznost, kterou jsem nemohl předpokládat a která tam vznikla náhle. A poté jsem tedy třeba najel do díry, rozbil něco na tom vozidle, tak tehdy uvažovat, ano, mohu, zkusím to, neskusím to, to je samozřejmě možné. Problém spočívá v něčem jiném. Problém spočívá v tom, že ten řidič zásadně musí přizpůsobit jízdu tomu stavu a povaze té vozovky, technickému stavebnímu stavu. A pokud nevznikla ta vada nebo ta škoda náhlou nesízností, tak ten nárok vůbec nemá. Co je to náhlá nesíznost? Náhlá nesíznost nebo náhlá závada tam projevená tehdy, pokud jedu po rovné, ideální, například silnici, kde je kraje bez děr, bez nějakých překážek a náhle je tam výtluk, výmol nějaký.
který se nedá vůbec předpokládat, protože předtím ta silnice byla v pořádku, tak, ale je neoznačený přitom nijak, tak tehdy samozřejmě bych měl nárok, bych měl uplatnit ten nárok na náhradu škody, pokud mi nějaká škoda tím větím vznikla. Máme porouchané auto, máme zastavit a okamžitě volat policii nebo na koho se obrátit? Zastavit samozřejmě ano, už proto, abych zjistil, jestli se mi něco stalo nebo ne. A jestli mohu pokračovat v jízdě. A pokud ano, tak máme si to i nafotit, aby jsme měli důkazy. V každém případě dokumentovat, co se stalo a kde se to stalo a jaká ta závada na té silnici, jaká ta nesíznost tam byla, jaká díra. To znamená buď foto, nebo ještě lépe video. Přece jenom je to možné pomocí i mobilního telefonu a podobně, a dokumentovat ten stav, případně si zajistit i svědka. Ten svědek může být jednak třeba odtahová služba, která mě přijede odtahnout, protože mi upadlo kolo. Může to být i někdo, kdo je v autě. Abych tedy později mohl prokazovat, že ano, ta díra tam byla náhle, protože po té, co vás otáhnou, se může stát, že tam najednou se objeví ta značka. Někdo tam tu ty silničáři tam tu značku dají dodatečně. Ne třeba schválně, ale prostě opravdu. Měli to v plánu. Měli to už v plánu, nebo vědělo se, že tam ta díra je. Policie není teda potřeba volat? Policii není třeba bezpodmínečně volat, ovšem samozřejmě, pokud by ta škoda byla veliká a uplatňoval jsem ji například u pojišťovny, tak by to bylo záhodno, kdyby byla nad 100 tisíc a podobně bylo záhodno tu policii zavolat. Pokud přitom ještě došlo k nějakému dalšímu poškození, najel jsem do díry, ulomil jsem si kola a přitom jsem přerazil značku ještě nebo sloupek vpravo od silnice, tak samozřejmě nebo cizí auto, tak tam samozřejmě tu policii zavolat a zároveň oznámit tomu správci komunikace, že jsem ještě navíc poškodil něco na té silnici já. Po kom máme nárokovat škodu a do jaké výše se může vyšplhat a do jaké výše nám může být navrácena zpět nebo proplacen? Ta výše není omezena. A po kom? Potom, komu ta silnice patří. Zásadně po vlastníkovi a nebo samozřejmě pokud má to vlastnictví, tu silnici ve správě nějaká organizace od toho státu, například u těch dálnic a silnic, od toho státu zřízená, tak pak u ní. Ale v zásadě se ta škoda uplatňuje proti tomu vlastníku té silnice nebo té komunikace. To znamená v případě například dálnic a silnic první třídy je to stát a jim případně zřízená organizace, ale zásadně proti tomu státu. Pokud jsou to další silnice, ty nižší třídy, tak tam to bývá kraj. Když pojďme do důsledku, vy máte tu zkušenost s těmito případy, je velká šance na to proplacení. Stává se to, jako myslím, je ten úspěch velký u klientů pojišťoven? Já se domnívám takhle. Něco jiného je, jedu s vozidlem a nemám ho pojištěno. Ulomím si kolo v té díře, o které jsme mluvili. Pak nemohu na pojišťovnu uplatňovat nárok, ale obrátce musím jedině na toho vlastníka té komunikace, který tedy nezajistil, aby byla opravená včas a nezajistil, aby byla řádně označená. Pokud ovšem mám auto pojištěno, tak oznámím to své pojišťovně a zároveň jim oznámím, kde se to stalo, jak se to stalo, dokumentuji, předložím i technický průkaz k vozidlu a tak dále. A ta pojišťovna sama mě potom proplatí tu škodu a snaží se ji získat od toho státu. To má tu výhodu, pokud jsem tedy havarijně pojištěn, že hlásím to jako škodu, která byla způsobena tou dírou a nikoliv zaviněna mnou, že ten bonus, který obvykle mívám, nestrácím. Výborně. A nemám tam ani spoluúčast. Neměl by tam být ani spoluúčast, protože by měli dostat od toho, od toho vlastníka té komunikace. Tak to jsou dvě formy. Buď moje pojištěvna, jsem pojištěný, a nebo ten stát, ten vlastník té komunikace. Ano. Pane Kubičku, máme ještě několik dotazů, ale ty si probereme až v tom dalším vstupu.
Zítra začíná v budově pražského magistrátu výstava studentů fakulty stavební ČVUT. A o co se bude jednat, jaké návrhy uvidíte, to nám představí naši dnešní hosté, a to magistr Ondřej Boháč, který je tady za Prahu. Dobré ráno. Dobré ráno. Taky profesor Tomáš Schönberger, zástupce fakulty stavební ČVUT. Pěkné ráno i vám. A bakalářka Miroslava Padruňková, studentka fakulty stavební ČVUT. Pěkné ráno. Dobré ráno. Holešovice, Bubny, pojďte nám představit toto legendární nádraží, co tam je vlastně teď a co bylo zadáním pro vaše studenty? Nádraží tam stále je, jsou tam dvě dokonce. A je to území, které je mezi Holešovicemi a Letnou, které je vlastně dnes víceméně využívané nějakým náhradním programem, dal by se říct, že téměř opuštěné. Říká se tomu brownfield, něco, co už bylo nějak používaný a už používaný není. A to území je samozřejmě téměř uprostřed města, takže velkým potenciálem pro nějaký rozvoj. A má jednu velkou výhodu, že má jakési stopy té předcházející činnosti, což je vždycky zábavné, protože jsou tam koleje, jsou tam nějaké původní budovy. A revitalizace takového území je vlastně z pohledu našeho nebo našich studentů zábavná právě proto, že jsou tam nějaké vstupy, o které je možné se opřít. Cílem toho projektu bylo navrhnout nějakou fungující městskou čtvrť, respektive rozvoj Prahy tady v té lokalitě. Mm-hmm. Co uvidíme zítra v návrzích? Co jste všechno navrhli a o co jste se snažili? Takže uvidíte tam vlastně 7 prací, protože na začátku se pracovalo ve dvojicích, kde se zpracovávala celá koncepce celého toho území, protože ono je to poměrně rozlehlé. A pak každý student to zpracoval část, kterou si vybral detailněji. A na začátku se řešilo, velká otázka byla, co s dopravou, protože to je v tomhle území problém značný, takže od toho se to hodně odvíjelo. No a uvidíte, jakým způsobem se stalo s tím, kdo popral. A shodli jste se v něčem? Na těch zásadních, na tom zásadním směřování, ano, si myslím docela, ale potom samozřejmě každý na to má svůj názor a jiný estetický cítění. Praha bere to jako velkou inspiraci. A ne, já vím, že už se dlouho mluví o tom, že by se tam něco stavět mělo. Tak v jaké to je fázi a jestli třeba vyslyšíte mladé tvůrce? No, tak nepochybně to je velmi inspirativní. Teď byla akorát zahájena změna územního plánu, což je první oficiální krok pro to, aby ty práce měly šanci na nějaké uplatnění. A inspirativní to je zejména v té funkční čtvrti, protože současné vedení města chce jakoby takové město, kde můžete v podstatě v jedné čtvrti žít, bydlet, pracovat i odpočívat, aby to bylo na příjemnou vzdálenost, třeba docházkou nebo na kole. A to je jako město, které je vlastně nejpříjemnější k žití. A tímto směrem míří i metropolitní územní plán, nový plán, který je teď zpracováván a který je v této koncepci právě revoluční. Že už nevymezuje jako funkci, zde se bude bydlet a zde se bude pracovat, ale dává to dohromady a vytváří jako živé a příjemné město na pobyt. Když to vezmeme postupně, tak co by tam všechno mohlo vzniknout? Jak by to mohlo vypadat? Tak ze strany města by tam měly být všechny funkce, to znamená bydlení, to znamená možnost kancelářské budovy zaměstnání, to znamená obchody, služby, odpočinek. Vám se to povedlo tak to naplnit? My jsme to takhle v tom zadání měli. Neměli jsme, řekl bych, úplně detailní popis, co by tam všechno mělo být. Byla to spíš záležitost taky pro studenty, aby sami se na to podívali. V jedné té analýze právě byla, kterou dělali na začátku, bylo rozhodnutí o tom, jaké funkce vlastně by v tom městě měly být. Takže v těch projektech je přesně tady ta kombinace, o které řeč, to znamená, jsou tam obytné domy, jsou tam domy, nebo jsou tam budovy, které jsou pro biznis, kancelářské budovy. Ještě trošku tam chybí zeleň. A zeleň byla jedním důležitým momentem, vlastně napojení na stromovku, tam jsou docela velký zelený plochy, takže propojení jedné části území s tou druhou částí pomocí nějakých zelených ploch. Tam je samozřejmě problém s tím, že tam vedou koleje, že tam je tráť a že tam povede nějaká výkonná komunikace. Ale z těch dalších funkcí jsme tam třeba navrhovali filharmonii, jestli si dobře vzpomínám, u vody právě nebo na nábřeží. Byly tam návrhy na nějakou univerzitní kampus, byly tam návrhy na nějaké muzeum, prostě takový ty servisní věci, které k tomu městu patří a samozřejmě ty parkové plochy, které jsou nezbytné. Dá se říct, v jakém horizontu se bude stavět ne třeba tyto návrhy, ale konkrétně
tohoto území? No, to se dá velmi, velmi nepřesně. Teď se projednává změna územního plánu, což může být proces na 2 roky, ale také na 10 let, podle toho, jaké jsou komplikace v území. To tak ta reálnější věc. Jestli se tam bude stavět, tak někdy třeba 2030 by to mohlo být hotové celé, ale to je až... Tak reálnější, toho bychom se mohli ještě dožít. Reálnější tajemník. Výstava začíná zítra na magistrátu. Ano. A dokdy? Je do 15. března. To je reálné, tak pozvánka pro diváky vám, ať se daří, děkujeme. Ano, co se stane, nebo co se má dít, co máte udělat, pokud vlítnete do nějaké díry a máte poškozené vozidlo. Tak to nám přišel poradit pan advokát Kolia Kubíček. Dobré ráno. Dobré ráno. Pěkné ráno. Tak co máme dělat? Opravdu ten prvotní dojem je strašný, protože zjistíme, že se našemu autu něco stalo. Díky bohu nám ne, protože třeba ta závada není až tak vážná. Tak máme zastavit, prohlédnout si auto, vyfotit si to. Jak máme reagovat? Zastavit, vyfotit, zajistit případně svědky, ať už z auta, nebo třeba z té odtahové služby, která pro nás přijede. A potom následně oznámit to tomu vlastníku komunikace nebo správci té komunikace, oznámit, že tam tedy došlo k nějakému porušení, k nějaké škodě na vašem vozidle. Ale co je třeba vědět na začátku, že ten, kdo vůbec za to odpovídá, za to, že se mi tam něco stalo, zásadně vlastník té komunikace, vlastník té silnice. U silnic, u dálnic a silnic první třídy je to stát, u těch ostatních jsou to kraje a obce. Pokud si nejsme jistí někde na venkově v malé obci, tak se zeptáme na místním úřad, komu ta komunikace, komu ta silnice patří. A u toho pak uplatňuji náhradu škody, pokud mi nějaká škoda vznikla. Ale teď je to nejdůležitější. Kdy vůbec ten vlastník té komunikace odpovídá za tu škodu, která mě vznikla, za to, že se mi vylomilo kolo. Odpovídá tehdy, jestliže se jednalo o závadu ve sjízdnosti té silnice. Ale ne všechno, ne každá díra a ne každá nerovnost je závada ve sjízdnosti. Takže když je silnice víceméně sjízdná v pořádku, nikdy žádný ano, problém a někdy je velká díra. Náhle, tak je to náhlá závada ve sjízdnosti, která zřejmě není ani označená a já si na ní vylomím kolo, tak pak je to ten případ, kdy ten vlastník komunikace odpovídá za tu škodu, která mi tak vznikla. Pokud například, ale nebyl už předem ta díra označena jako hrbol nebo třeba jako značkou předem. Bývá často teď? Ano, bývá často, ale pokud není označena a ten vlastník komunikace neprokáže, že vůbec nebylo v jeho silách to odstranit nějak při přiměřené době, ani označit. Jo. V předešlém stupu jste říkal, že máme dvě možnosti, buď tuto náhradu chtít po přímo po kraji nebo po ano, státě, a pak je možnost, aby to šlo z našeho havarijního pojištění. Ano, pokud mám vozidlo havarijně pojištěno, vznikla mi na něm nějaká škoda tou havárií, samozřejmě nahlásím to své pojišťovně, udělám si tu dokumentaci ano, tak jako tak, tu, o které jsme hovořili na místě, ty fotografie a tak, svědka a podobně. A z mé pojistky, z toho mého pojištění je mi vyplaceno ta náhrada škody. Samozřejmě, že potom ta pojišťovna bude vymáhat tu náhradu škody potom vlastníku komunikace, pokud to byl ten případ té náhlé nesjízdnosti. A tím to vyřeší vlastně trošku za nás. Ano, tím to vyřeší za nás, což je pohodlnější. Ovšem, v mnoha případech lidé nemají pojištěno havarijní vozidlo a tedy je na nich, aby se obrátili na toho vlastníka komunikace a požadovali po něm náhradu škody dopisem. On jim to odmítne, začne tvrdit, že to tak vůbec nebylo. Díra, že tam buď nebyla, nebo že se to nevztahuje na ten případ, takže potom byste se musel obrátit na soud. A to také bývá tak časté, že už to ta druhá strana neuzná a že se musí až na soud? Dokonce bych řekl, že to bývá častější, že to ta druhá strana, protože je to na ní, aby platila, tak pochopitelně, že se snaží se bránit a neplatit. Takže ona vám to odmítne, snaží se vám to rozmluvit nějakým způsobem, pak ne, když nezaplatí, musíte se obrátit na soud. Ovšem i s tím malým rizikem, že případně soud prohrajete a tedy i zaplatíte ty náklady toho řízení. Jak často vůbec probíhají kontroly komunikací, protože my jsme viděli videa i fotky, jak to na silnicích mnohdy vypadá? To, jak často mají
probíhat, to je stanoveno vyhláškou, která je prováděcí vyhláškou k tomu zákoně o provozu na pozemních komunikacích. K tomu je vyhláška a tam je přesně stanoveno, kolikrát a v jakém časovém úseku. U silnic, u dálnic a silnic prvé třídy jsou ty pravidelné prohlídky jednou denně. U těch dalších dvakrát týdně, po případě ještě v dalších intervalech. Čili jednou denně u těch silnic, u těch dálnic a silnic první třídy. Tak děkujeme za zajímavé tipy. Věřím, že jste nám poradil, hlavně divákům, a všem můžeme jenom popřát, aby ty kola vydržely. A šťastnou cestu, jak jinak. Děkujeme moc. A my se přesuneme za naším dalším hostem, kterým je inženýr Libor Kurzweil, a podíváme se na letiště Praha, na letiště Václava Havla, a budeme probírat nový unikátní systém, za který Češi získali dokonce mezinárodní ocenění. Tak dobré ráno ještě jednou. Dobré ráno ještě jednou. Vy ten systém držíte v ruce, tak nám ho představte, a jaká to byla cena, kterou jste dostali? To ocenění, které jsme získali spolu s naším technologickým partnerem, bylo v soutěži European Satellite Navigation Competition, kde se posuzují inovativní systémy, které využívají satelitního signálu k určování polohy. Dneska je to GPS, případně EGNOS, v budoucnu to bude evropské Galileo. Zkuste se podívat. Jak vás to napadlo vůbec, vytvořit něco takového? My jsme se inspirovali u výrobců letadel, kteří začali vyvíjet podobné navigační systémy pro posádky. Posádky v některých případech, v těch nejmodernějších letadlech, dneska mají přesně takovéto typy displejů, kde se ukazuje mapa letiště a trasa, kudy mají pojíždět. Od posádek víme, že takové pojíždění v Paříži nebo například v Madridu, že je to skutečný zážitek na dlouhé a dlouhé minuty. Aha, takže je to velké. Praha taky není úplně nejmenší. A proto toto vlastně montujete teď do obslužných vozidel, která jezdí po letišti. A ví, kde jsou, a aby nedošlo ke srážce, to správně chápu. Ano, to je přesně ten důvod, protože na letišti, na drahách probíhá kombinovaný provoz, jsou zde letadla a vedle nich se zde pohybují také vozidla z důvodu servisu, údržby, kontroly nebo nějakého zásahu. Ten provoz je potřeba dobře zabezpečit, aby nedošlo ke srážce. Proto i řidičům vozidel, kteří byť znají letiště velmi dobře, pohybují se zde velmi často i dlouhé roky, jsou zkušení, tak tím, že jsou plochy velké a v kombinaci se špatným počasím, se může stát, že ten řidič poněkud znejistí o své poloze. Proto má mapu. Teď si můžeme popsat i obrázky, které vidíme, k tomu se vrátíme potom za chvilinku, tak můžete. Ano, to je to, co řidič vidí na mapě letiště, vidí svoji polohu a díky napojení na bezdrátovou síť vidí i to, co se děje kolem něj. Představte si to jako navigaci, kterou máte u sebe v autě, která ale ví o všem, co se děje kolem vás. Vidí okolní auta a okolní letadla. To znamená, viděla by tam vlaky, viděla by tam okolní auta a viděla by i chodce, takže vás potom dokáže upozornit, pokud vám chodec skočí na přechodu do vozovky. Napadá mě, nevím o žádné srážce letadla a obslužného vozidla, tak proč vlastně došlo k vzniknutí tohoto softwaru, tohoto programu? Tak provoz na drahách obecně řídí letištní řídící věž, ale každý prostředek, který zvýší bezpečnost na letištích, tak je samozřejmě dobrý. Letadla přistávají a vzlétají při rychlostech kolem 200. Kdyby se před takovým letadlem objevilo vozidlo, tak samozřejmě nemá šanci se vyhnout ani zastavit. A kolik tam takových autíček jezdí? Tak záleží, v jaké části letiště to je. Na těch kritických místech, což jsou ty vzletové a přistávací dráhy, tam to jsou jednotky vozidel, ten provoz je tam logicky omezený na naprosté minimum, přednost mají letadla a vždycky platí to, že pokud je na dráze letadlo, tak tam vozidlo být nesmí. Proto i pro posádky těch vozidel je zde informace, zdali je dráha obsazená letadlem nebo ne, a oni sami vidí bez toho, jaké mají nebo nemají povolení od věže, jestli na dráhu smí nebo nesmí. To je takové střídání stráže. Je to tak. Závidí nám svět takovou tu technologii a propůjčíme ji také do světa?
Tak technologii určitě rádi propůjčíme, nevyvíjeli jsme ji jenom sami pro sebe, má velikánský potenciál, protože je to přesně typ aplikace, o kterých se píše v těch koncepčních dokumentech, jak má vypadat letištní provoz v budoucnu. Takže tato aplikace je hotová, nic nebrání tomu, aby se používala kdekoliv po Evropě nebo na světě. Ano, my se teď podíváme na oči, protože oči o nás o lidech dokážou prozradit hodně, tím teď nemluvím o nějaké povaze a tak dále, ale třeba o nemocích. Budeme si povídat s primářkou oční kliniky, je to paní doktorka Lucie Valešová. Dobré ráno. Lucie, vy jste odpovídala našim divákům na chatu, na co se nejčastěji ptali. Nejčastěji se ptali na léčbu tupozrakosti, vetchozrakosti a šedého zákalu. Tak si to můžeme probrat. Tupozrakost, to ví většina lidí, že v dospělosti už se vyléčit nedá. Hmm. Ale co lidé neví, že se dá vyléčit nebo dá odstranit dioptrická vada, která tu pozrakost způsobila, a dá se to vidění zlepšit na úroveň toho, jak vidí s nejlepšími brýlemi, což jim často ve vidění hodně pomůže. Hmm. Čili to se dá řešit odstraněním dioptrické vady. A důležitá věc, kterou lidé nevědí, že ta dioptrická vada a potažmo tu pozrakost jsou dědičné. Takže by měly svoje děti hlídat už od dětství, poněvadž v dětství se ta pozrakost léčit dá. A myslím, že teď je dobrá zpráva, že třeba v Praze vzniká nové centrum pro globální léčbu dětí, dětské tupozrakosti, výcvik a léčbu šilhání. Takže ty rodiče, kteří nevědí, kam se obrátit, budou mít zase další možnosti. Super. Potom vetchozrakost? Vetchozrakost, to je v podstatě česky řečeno dioptrické brýle, které potřebují lidé po 45. roce na čtení. A tato vada se samozřejmě léčí brýlemi, někdy kontaktními čočkami, ale dnes nejmodernější metodou je výměna čočky lidské za čočku umělou multifokální, která umožňuje vidění do dálky i do blízka bez brýlí. Jakože umělý oko? Umělá čočka lidská. No. Umělé oko, jako měl Kolombo, že? Ano. A dá se to dnes už, tato metoda, od letošního roku i v České republice, se dá léčit laserovou operací, že už to není vlastně s použitím ostrých nástrojů, a to platí i o léčbě šedého zákalu, že šedý zákal je vlastně onemocnění čočky, která je zašedlá, a ta se odstraňuje, takže už se dá odstraňovat laserem bez ostrých nástrojů. No, jde to dál a dál, je to neuvěřitelné. Vy jste sebou přinesla taky knížku s obrázkama a s onemocněními, které jsou nejčastější. Tak pojďme se na to podívat. Když tak mi to podejte a já to budu ukazovat, tu menší. Asi bych ukázala onemocnění, která můžeme vidět jiná než oční, které se projevují na očích. Čili když to vezmeme zvenku oka, tak první, co vidíme na víčkách, tam můžeme vidět otoky související s problémy s ledvinami, nebo tukové váčky, které souvisí s metabolismem tuku, anebo tady na obrázku můžeme vidět charakteristický nález u lidí, kteří mají nemocnou štítnou žlázu. Hmm. A může se to začít projevovat vlastně těmi očními problémy. Jak vlastně na ty jiné nemoci, které úplně s očmi nejsou úplně propojené, poznáte? Je to složité vyšetření? My hodnotíme všechny tkáně, jak jsem ukazovala víčka, pak dál můžeme ukazovat třeba duhovku. Na duhovce můžeme, třeba tady vidíme takový nepříjemný, naštěstí málo častý nález, kdy na oční duhovce vidíme nádor, metastázu, takže my třeba na duhovce můžeme jako první vidět to, co je způsobeno nádorem třeba plic nebo nějakých ženských orgánů. Jinak další, duhovka je imunitním centrem oka, takže tam můžeme vidět některé záněty, které jsou typické třeba pro Bechtěrovou chorobu, což je choroba pohybového aparátu, páteře, nebo některé choroby střev zánětlivé, čili tam ta duhovka nám může toto ukázat. A tohle máme co? Dále máme choroby na očním pozadí, tam můžeme vidět jizvy po zánětech, boreliozu, toxoplasmozu, někdy i tam můžeme rozpoznat záněty typické pro HIV infekce, a nebo i typické infekce pro narkomany. Takže třeba zánět na očním pozadí nám může napovědět, že ten člověk je narkoman. Jenom ve stručnosti, to oční pozadí, to už je také asi složitější. To se musí speciálním přístrojem vidět? Ano, ale hlavně se musí rozšířit kapkami zornička. Jinak tam není dost dobře vidět. Jinak se vidět vlastně podíváte dovnitř do oka? Přesně tak. Neuvěřitelné. Na sítnici, na místo nejostřejšího vidění, na zrakový nerv, který nám může zračit třeba nádor v mozku, což také pacient vůbec nemusí vědět.
a do okraju sítnice, kde můžeme odhalit různé trhliny, záněty, cévní změny. Tak možná takový tip pro diváky, protože očí si až tak nevšímáme, kromě toho, že do nich koukáme, ale že bychom věděli, že v nich jsou třeba skryté vlastně znaky nemocí. Děkujeme za toto. Zajímavé. Teď už o tom víme. No, teď už o tom víme. Děkujeme za návštěvu, přejeme hezký den a vám posíláme člověka, který také prošel Superstar. No a v neděli startuje další ročník 2013 10. února večer na Nově.